Život nebývá jednoduchý, když se člověku lepí smůla na paty, a co teprve, když někteří chudáci, například Anna Zabardovská, se ve smůle přímo topí. Dneska je jí 40 let, nemá děti, nemá manžela, nemá pořádný byt. Mohli bychom až do večera vyjmenovávat, co všechno nemá, ale co by chtěla. Nicméně je možné, že se právě začalo blízkat na lepší časy a že se Anna dostane z potíží díky dědictví po strýci Josefovi. Pokládá se za jedinou právoplatnou dědičku a rozhodla se bojovat se ženou, která jejího starého strýce obloudila mládím a krásou. Přichází k soudkyni Barbaře Richterové s přesvědčením, že manželství jejího strýce bude prohlášeno za neplatné od samého začátku. Dobrý den, posaďte se prosím. Zahajuji jednání v právní věci navrhovatelky Anny Zabardovské proti odpůrkyni Juditě Zabardovské rozené Kučerové o návrhu prohlášení manželství za neplatné od samého počátku. Tak paní navrhovatelko, postavte se. Vy trváte na svém písemném návrhu tak, jak byl doručen soudu, nebo ho chcete nějak doplnit? Já ano, trvám tak, samozřejmě. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Otec paní Anny byl alkoholik a rodinu tím velmi deptal. Jeho stav se zhoršil, když v restitucích získal značnou finanční částku. K alkoholu přidal furianské hraní karet a když se časem dostal do dluhů, vyřešil to jednoduše, skokem pod vlak. Anna utekla před otcovými opileckými výlevy do manželství, ale po dvou letech se rozvedla. Měla tak špatné vzpomínky na manžela, že se okamžitě vrátila ke svému dívčímu jménu, aby jí ho nic nepřipomínalo. Anna si nikdy nemohla moc vyskakovat a musela počítat s každou korunou. Nedávno zjistila, že má jistou šanci na krutou minulost zapomenout a nechce si ji nechat uniknout. Tuhle ženu jsem neměla nikdy potkat. Všechno mi komplikuje svou nenasytností a svou závistí, ale můj manžel mě před ní varoval, že se s ní nemám nic začínat. Paní odpůrkyně, postavte se. Vy s podaným návrhem souhlasíte? Nesouhlasím, paní soudkyně. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Paní Judita Zabardovská se hned po studiích přestěhovala do Prahy a našla si podnájem ve starém měšťanském domě poblíž svého zaměstnání. Byla pilná, milá, ochotná, přesná v plnění úkolů a tak úspěšně postoupila po firemním žebříčku vzhůru. Dnes je ředitelkou jedné z poboček známé zahraniční kosmetické firmy, ale krátce je také vdovou. Tahle podvodnice mě chce připravit o dědictví po strýci. Využila toho, že se chlapi v určitých situacích chovají stejně a nestydila se své starce. Když pro mě nemá pochopení, tak nedostane nic. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, předneste prosím váš návrh. Vážený soude, navrhovatelka je přímou neteří zesnulého Josefa Zabardovského, jehož údajnou manželkou byla poslední dva roky odpůrkyně. Navrhovatelka uvádí, že její strýc nebyl nikdy duševně zcela v pořádku, což v konečném důsledku dokázal, když si vzal o 45 let mladší ženu, zde odpůrkyni, která ho oblouznila a využila. Strýc v důsledku útrap s mladou ženou nakonec umřel. Navrhovatelce jde o to, aby svému strýci vrátila slušnost a úctu, kterou ke konci života v důsledku svatby ztratil. Uzavření strýcova manželství bránila zákonná překážka, protože manželství nemůže uzavřít osoba, jejíž svéprávnost byla v této oblasti omezena. Proto navrhovatelka žádá, aby manželství, které Josef Zabardovský uzavřel s Juditou Zabardovskou rozenou Kučerovou, bylo prohlášeno za neplatné. Děkujeme. Tak, děkuji. Paní navrhovatelko, postavte se. My jsme v tom návrhu, který právě přednesla paní právní zástupkyně, vyslechli, že jste byla tedy přímou neteří zesnulého manžela paní odpůrkyně. Tedy, že to byl váš strýc. Jaké jste měli mezi sebou vztahy? My jsme měli vždycky pěkný vztah. Jako malá jsem ho brala jako strašně dobrého velkého kamaráda. Pamatuji se, že mě učil pískat na prsty, že jsme spolu lovili salamandry u nás v tůni. Víte, on neměl vlastní děti, takže často jezdil za námi a vlastně měl mě rád, jako bych byla jeho vlastní. Dobře, dokonce mě vzal i k moři. Dobře, vy jste teď hovořila o vašem dětství, že jste se stýkali. Mě zajímá trošku posun v tom čase. Kontaktovali jste se posléze? Bohužel teď už poslední dobou ne.
Jak tomu soud má rozumět, když tvrdíte, že poslední dobou už ne? Tak asi 3 roky, co jsme se neviděli. Vezmeme si to pěkně po pořádku. Váš strýc se ženil před 2 roky, je to tak? Vy jste tedy na svatbě nebyla? Nebyla jsem na svatbě, nevěděla pozval jsem. Pozval vás? Nevěděla jsem o té svatbě, ale věřím tomu, že nás pozval, že mě pozval, protože maminka už umřela, že mě pozval, ale nedovedu si to jinak představit, než že tady paní odpůrkyně prostě to pozvání někam zašantročila nebo prostě ho zlikvidovala. No jistě, nechtěla, jistě, aby, nechtěla, ano. Abych přijela, abych vůbec ho viděla. Paní navrhovatelko, já když tedy nahlédnu do spisu, tak v něm se dočtu, že mezi vaším strýcem a vaším otcem vládl nějaký spor. O čem to bylo? Týkalo se to peněz. Můj otec měl nějaké dluhy, někdy něco dlužil a strýček Pepa to za něj zaplatil, ale to šlo mimo mě, já jsem za to nemohla, takže proč by se na mě zlobil? Proč by se na vás zlobil, to mě opravdu také zajímá, protože evidentně s vámi ten kontakt přerušil. Z jakého důvodu se domníváte, že došlo k přerušení kontaktu s vámi? To já nevím, asi byl zaneprázdněn. V té době už tak počítám, se začínal zajímat tady o paní odpůrkyni, takže ta by nám asi nejspíš řekla, co bylo jeho hlavním zájmem. Vy jste se tedy nestýkali nějaké 3 roky, přesto jste se dověděla, že se váš strýc oženil s velmi mladou ženou. Jakým způsobem jste se to dověděla? No to byla, by to vypadalo, že je to náhoda, ale já si myslím, že to prostě byl osud. Já jsem byla dlouho bez práce a získala jsem tedy místo ve firmě. Zrovna v té firmě, kde tady odpůrkyně byla ředitelkou. Já jsem ji teda dřív neznala. Ale moje nové kolegyně mě upozornily na to, že máme stejné příjmení. A řekneme si, že Zabardovská není tak běžné příjmení. Takže jsem se na to více zaměřila. A když mi potom ještě ženský řekli, že si vzala nějakého starého bohatého páprdu, tak mi to prostě postupně došlo, že to je můj strýček. Dobře, a vy, když jste se tedy tyto informace dověděla, tak teprve poté jste paní odpůrkyni kontaktovala? Snažila jsem se jí kontaktovat, ale ona mě prostě skoro nepustila ani ke slovu, rád utla mě a řekla mi na rovinu, že nechce na pracovišti pěstovat nějaké nadstandardní rodinné vztahy. Takže potom teda, když jsem viděla, jak se ke mně chová, tak jsem radši se vzdálila a abych kvůli tomu příjmení dostala vyhazov nebo... Stýkali jste se mimo zaměstnání? Viděli jsme se jednou. Nemohla jsem se dovolat strýčka, takže jsem ho přišla navštívit. Ale ona, vlastně moje teta, že paní odpůrkyně, tak mě dobou nepustila k ním. Prostě stála mezi dveřmi a řekla mi, že strýček je nemocný a že potřebuje klid. Ano, protože potřeboval klid. Vy jste strýce navštívila poté, co se uzdravil? Já už jsem potom neměla ani chuť, protože ona mi řekla, že nejsou zavedeni na nějaké neohlášené návštěvy. Chápete to? Jak jste se dověděla, že zemřel? Řekli mi to kolegyně v práci. A datum pohřbu jsem zjistila podle toho, že tady paní ředitelka do práce nepřišla. Víte co, ona mě nepozvala ani na pohřeb. To jsem si fakt připadala jako prašivá ovce. Dobře, jak se to vše vyvíjelo dál? No samozřejmě, že jsem jí kondolovala, když jsem jí potkala na recepci, ale ona mě odbyla a zároveň mi řekla, že prostě pokud chci ve firmě zůstat, abych vůbec neuvažovala o tom, že dostanu nějaké peníze. Protože jsem věděla, o co vám jde samozřejmě, že jo? Strýček nám slíbil, že se o nás postará. Až tady nebude. Tak tím asi myslela, když jste byli malí, snad se o vás nebude starat pomalu v 50 letech. Paní odpůrkyně, postavte se, hovoří soud. Když hovoří soud, věřte tomu, že nebudete hovořit vy. Ve chvíli, kdy budete hovořit, v momentě, kdy hovoří soud, dostanete pokutu, kterou vám v tuto chvíli uděluji ve výši 5 000 korun. Můžete se posadit. Takže paní navrhovatelko, vy jste požádala paní odpůrkyni o rozhovor, můžete být konkrétní. Musela jsem se potom i znovu připomenout, protože v ten moment se mnou nekomunikovala, až teda sice později mi teda potom řekla, že se sejdeme, ale nechtěla mě pozvat domů. Že se sejdeme v nějaké prostě kavárně na veřejném místě. O čem jste s ní chtěla přesně hovořit? No chtěla jsem s ní probrat to dědictví po strýčkovi, protože já vlastně jako jediná příbuzná bych měla určitou část nároku, určitě, nebo aspoň na nějakou hodnotnou památku. Jak na to paní odpůrkyně reagovala? Že mi prostě nic nedá. Že vám vůbec nic nedá. Paní navrhovatelko, já když se vrátím zpět k tomu návrhu, který přinesla paní právní zástupkyně, tak tam jsme slyšeli docela podstatnou informaci o tom, že tedy
svéprávnost vašeho strýce byla poněkud v jistých ohledech omezená. Jak to můžete tvrdit? Strýček se vždycky tak choval nějak zvláštně. No dobře, paní navrhovatelko, soudu to v tuto chvíli stačí, můžete se posadit. Pane právní zástupce, odpůrkyně, předneste vaše vyjádření k návrhu. Děkuji za slovo. Vážená paní předsedkyně, odpůrkyně uzavřela své manželství zákonným způsobem a odmítá, že by při svatebním aktu byla svéprávnost jejího snoubence Josefa Zabardovského jakkoliv snížena. Pravdou naopak je, že její partner a pozdější manžel byl i ve svém vyšším věku fyzicky a duševně svěží a společensky aktivní, což může potvrdit i jeho okolí. Proto navrhujeme, aby soud žalobu o prohlášení neplatnosti manželství zamítl v celém rozsahu jako nedůvodnou. Děkuji. Děkuji. Tak, paní odpůrkyně, postavte se. Takže mě teď, paní odpůrkyně, zajímá, jak jste se se svým mužem seznámila. No, tak já jsem vlastně po studiích přijela do Prahy a shodou okolností jsem se sehnala v podnájem ve stejné domě, jako bydlel můj budoucí manžel. Akorát on bydlel v prvním patře a já jsem bydlela v posledním. Dobře, jak je to dlouho? Bylo to asi 6 let. Jak se váš vzájemný kontakt vyvíjel? No, tak z prvopočátku já jsem sousedy v domě vůbec neznala. No, ale pak se to změnilo a ten zásadní okamžik byl vlastně ve chvíli, kdy jsem šla ven k autu a Josef tak přešlapoval před domem. No tak jsme se dali víc do řeči, předtím jsme se bavili jen tak, co si sousedi řeknou. Pár slov na chodbě. No ale teď mi vysvětloval, že si zavolal taxi a ten taxík má vlastně 15 minut zpoždění a on že spěchá na nádraží. No tak jsem se samozřejmě nabídla, že ho tam odvezu, protože jsem nádraží měla při cestě, proč by ne. No on se potom za 4 dny vrátil a přinesl mi kytici růží a pozval mě na večeři a já jsem ráda přijala. Dobře, a od tohoto momentu jste se začali více stýkat? Ano, ano. Potom vlastně hnedka na té první večeři jsme zjistili, že máme spoustu společného a mimo jiné výtvarné umění. No a tak já jsem v Praze nikoho neznala vlastně, kdo by se mnou chodil na výstavy, na vernisáže, Josef taky ne, tak jsme chodili spolu. No a pak jsme podnikli nějaký ten výlet a začali jsme se postupně více zbližovat. Ježíš, to si stále nechci představit. To si nech od řeči. Po jak dlouhé známosti došlo ke sňatku? No, po půl roce. Ale to nebylo z mé strany. Josef na mě naléhal a říkal, že prostě neví, co bude, že je mu tolik, kolik mu je a že prostě si mě chce vzít, no, tak jsme se vzali. Dobře, takže můžete tvrdit tedy, že jste si vašeho muže vzala z lásky? Ano, přesně tak. Dobře, děkuji, paní odpůrkyně, v tuto chvíli to soudu stačí. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, máte nějaké doplňující otázky k paní odpůrkyni? Ano, jistě mám. Postavte se. Prosím. Paní odpůrkyně, máte velice exkluzivní látku na sobě, krásné odívání. Je to na zakázku šité? To, co máte na sobě? Vaše otázka mě velmi překvapuje tady, protože jako ředitelka jisté firmy samozřejmě se musím podle toho, jak se od managementu očekává, oblékat. Vy jste sem snad přišla v tričku? Paní odpůrkyně, já vás upozorním, že tyto otázky vůči paní právní zástupkyni nejsou vhodné. Neopakujte to. Pokračujte. Děkuji. Tedy já mám nárok dávat vám takové otázky, které pokládám za opodstatněné. Ptám se vás ještě jednou. Toto odívání, oblečení, které máte doma, si necháváte šít na zakázku? Ano, nechávám. A zaplatila jsem si ho sama. Stejně k prádlo, kabelky, punčochy, ale nevím, jakou souvislost to má s projednávaným případem, co mám na sobě a kolik to stálo, nebo zda si to platím. Paní odpůrkyně, otázky tady kladu já, když dovolíte. Všimla jsem si, že jste přijela k soudu velice drahým novým vozem. To je vaše ano. Auto? Je to dárek od manžela ke 30. narozeninám. No. A vás překvapil tak drahý dárek? Ne. Nepřekvapil, protože koupy auta jsme s manželem už hodně dlouhou dobu plánovali, vybrali jsme značku, vybrali jsme model, takže vlastně to nebyl dárek jenom pro mě, ale pro nás, pro oba, protože vlastně manžel neřídil
A jezdili jsme mým starým autem, což bylo na dlouhé cesty dosti nepohodlné. No, ale moc si toho neužil. Na dlouhé cesty, to znamená například na cestu k moři? Ano, přesně tak, na cestu k moři. Já se vás zeptám, proč jste nevyužili daleko pohodlnější varianty, proč jste neletěli letadlem? No, letadlem jsme neletěli samozřejmě proto, protože žádné nevlastníme. Paní odpůrkyně, já vás poprosím, abyste zanechala ironie a věnovala se opravdu jádru věci. Já se vás tedy táži, proč jste jezdili auty, když jste si mohli dovolit letecké spoje? Autem jsme jezdili proto, protože se mi zkrátka v letadle dělá nevolno. Aha. Dobře, takže mám tomu rozumět tak, že místo toho, abyste si vzala tabletku proti nevolnosti, což není tak náročné v dnešní době, tak jste tahala starého člověka autem, než se zpamatoval, tak jste ho tahala zpět. Vám to připadá příkladné, tato péče o starého člověka? Podívejte se, to, o čem tady mluvíte, se stalo zhruba před půl rokem. Jeli jsme na dovolenou k moři, prostě byla to delší cesta, ale poté, co jsme se vrátili, tak mi manžel řekl, že už nikam jet nechce a já jsem jeho rozhodnutí plně respektovala. Dobrá, další otázka je, nač zemřel váš manžel, víte to? Na srdeční infarkt. Na srdeční infarkt? Ano, to je jasný. To vůbec není pravda. Ano, my tomu můžeme rozumět tak, že vlastně jste svým tempem staršího člověka fyzicky namáhala, nebo že nedostal dostatečné péče, že prostě podával výkony, na které už ve svém věku neměl. Byl vyčerpaný a tak mu srdíčko prostě nevydrželo. Podívejte se, jestli si myslíte, že jsem měla nějaké nečestné úmysly, tak to není v žádném případě pravda. Můj manžel měl skrytou srdeční vadu, o které jsme bohužel nevěděli. Ale manžela jsem milovala, měli jsme krásné manželství, ale bohužel trvalo jenom 2 roky. Ano, pouhé 2 roky. Já se vrátím tady ke svatbě vaší. Proč moje mandantka nedostala oznámení o svatbě? No, protože jsme měli malou svatbu jenom ve 4 a nedostala oznámení proto, protože jsem vlastně o paní navrhovatelce v té době ještě ani nevěděla. Jasně. Vlastně jsme se poznali až ve firmě. Ale ty si to pozvání prostě stopila, nepovídej. Stříček mě určitě musel pozvat. Dobrá. Slavili jsme to ve 4, jenom 2 lidi a svědci. Tak to dejme tomu, paní odpůrkyně, reagujte na mě. Kdybyste tedy o existenci mojí mandantky věděla, bývalo by se dostalo pozvání až k ní? Nevím, proč já bych jí měla posílat pozvání. To snad můj tehdy snoubenec. Prostě koho přeci z rodiny chce pozvat, to je jeho věc a on si je pozve. Proč já bych měla zvát někoho z jeho rodiny? Tak proč mi to nepřišlo? Tedy ve 4 znamená, no, protože tě nepozval. Mohu na vás hovořit, ano. Paní odporkyně? Ve 4 znamená vy 2 a svědkové. Ano. Tedy na svatbě vaši rodiče nebyli. Mám tomu rozumět tak, že jste je nepozvali. Vůbec jak reagovali na to, že jste si vzala o 45 let staršího člověka? Vaši rodiče se netěšili na vnoučátka, které asi nemohli přijít z tohoto svazku? Na svatbě nebyli, na vnoučata nereagovali, ani nijak nemohli, protože jsem sirotek. Já se moc omlouvám, tedy nemám další otázky. V pořádku, děkuji. Pane právní zástupce, vy máte nějaké otázky ke své mandantce? Jistě. Prosím. Děkuji za slovo. Takže, paní odpůrkyně, podle oddacího listu, který jsme také založili ve formě kopie do spisu, je informace, že vaše manželství bylo právoplatně uzavřeno na městském úřadě na Praze 6. Ano? Dobře. Jak proběhl obřad? Byl to malý skromný obřad a jako všechny svatby klasické. Dobře. Co se týče ženicha, konal všechny náležité úkony sám nebo mu někdo pomáhal? Potřeboval nějakou asistenci? Nepotřeboval, všechno konal naprosto sám. Výborně. Co nasledovalo po tom obřadu? No, pak jsme měli zamluvený salonek v jedné restauraci a do toho salonku jsme vlastně chodili i do té restaurace, kdy jsme měli třeba výročí nebo o svátcích. No a dali jsme si tam oběd, ano. My 2 a naši svědci, zdrželi jsme se tam asi 2 hodiny a pak jsme jeli taxíkem domů. Výborně, dobře. A v té restauraci také proběhlo všechno v pořádku? Bez ano, problému. Dokonce ano. Před námi vlastně, vzpomínám, rozbili talíř, tradice, což je tradiční zvyk, že vlastně
kdo to zamete, tak ano, bude mít vládu v té rodině. No a Josef tehdy prostě úplně na všechny čtyři se smetáčkem, lopatkou a všechno to zametl, takže to bylo moc hezké. Takhle. Takže bychom mohli konstatovat, že během toho svatebního obřadu nezaznamenal ani oddávající, ani přítomná úřednice nic, co by naznačovalo jakoukoliv ženichovu nesvéprávnost. Ano? Ne, vůbec ne. To je všechno výmysl tady paní navrhovatelky, protože prostě... Já si tady nic nevymýšlím. Akorát... Celý okolí strýčkovo vědělo, že si občas, jaký má občas představy bludy, fantazní představy a všechno možný. Kolikrát si představoval, že je šlechtic, chtěl, aby mu všichni onikali a prostě v jedné ruce drželi jabko a v druhý mrkev jako žezlo. Nebo když pil víno, tak mluvil ve verších o nějakém Zbyškovi z Velhartic, nebo co, prostě samý blázní. Vy asi nechápete to, že prostě strýček neměl rád, když jsou lidi smutní. Tohle dělal, když jste byla malá, to si dělal legraci, to nemyslel naprosto vážně. A vy, co tady vůbec zkoušíte, teď to je tak odporný tady prostě špinit tak člověka, že prostě mu to v hlavě hraší kvůli peněz, když jsem byla malá, tak si se mnou hrál jinak, ale tak, tohle to nebyla. Paní navrhovatelko, já vás přeruším, vstoupím do vašeho toku slov, postavte se. Já vám uděluji pořádkovou pokutu ve výši 5 000 korun. Za nerespektování soudu můžete se posadit, pane právní zástupce. Pokračujte. Děkuji. Tak, a já to za vás platit nebudu, abyste věděli. Tak, paní odpůrkyně, vám uděluji pořádkovou pokutu opakovaně. My tady opravdu nejsme na tržišti a já bych byla velmi ráda, kdybyste to pochopila. Uděluji vám pořádkovou pokutu ve výši 2 500 korun. Můžete pokračovat. Děkuji. Takže abych navázal, kde jsem skončil, během obřadu teda nevznikla ani nejmenší pochybnost o jakékoliv nesvéprávnosti. Ženicha stejně tak je jisté, že během těch následujících 2 hodin v restauraci, kde jste měli svatební hostinu, byl ženich zcela orientovaný v čase i prostoru, ano, což může potvrdit také personál. Přesně. A stejně tak tomu bylo i během cesty taxíkem, ano, kdy jste pak jeli domů. Přesně tak. Výborně. Paní odpůrkyně, zaznělo tady, že vás a manžela zajímalo výtvarné umění. Ano. Vy jste chodívali na výstavy a nejenom na výstavy, ale i na vernisáže. Takže to byl vlastně, to je vždycky příležitost, kde se sejde větší skupina lidí. Takže váš manžel se nikterak nevyhýbal většímu prostředí lidí, ne, společnosti. Naopak. Můj manžel byl velice společenský. Měli jsme dokonce předplatné do Národního divadla. Takže jste chodívali i na jiné akce? Ano, přesně tak. No, do kina úplně ne tak často, protože manžel byl velice náročný divák. Ale třeba každou sobotu ráno jsme chodili plavat a do páry. Takže vlastně on se společnosti nikterak nevyhýbal, naopak ji aktivně vyhledával. Přesně tak a všichni ho tam měli moc rádi. Dobře. Hovořil někdy váš manžel o své ostatní rodině a o bratrovi? No, asi 2-3 se zmínil a to bylo tehdy vlastně, když jsme uklízeli knihovnu a našli jsme tam rodinné album. No ale upozorňoval mě na to vlastně, když mluvil o svém bratrovi, že už od raného dětství měl problémy s alkoholismem, že tedy spáchal sebevraždu, což je mi samozřejmě líto, ale že po něm zbyly jenom samé dluhy. Aha. A že vlastně matka tady paní navrhovatelky kontaktovala Josefa, mého manžela, aby prostě jim nějak finančně pomohl. Ano, tak on všechny ty dluhy tedy zaplatil, ale potom s nimi už nechtěl mít vlastně nic společného. Já se mu ani nedivím, protože prostě chtěl zaplatit všechno. Ale jako nevím, co se tam ještě stalo. Ale co by se stalo? Nic se nestalo. Kdyby nás měl rád, co ho tady pomlouváte a co tady o něm žete? My jsme se stýkali, kdyby nám posílal přání k Vánocům. A taky dost peněz nám poslal, že jo? No. Potom se ani nedivím, že už vás nechtěl ani vidět, jenom jste z něj peníze tahali. Ale to není pravda. Chudák. Děkuji. Paní předsedkyně, na moji mandantku je to všechno v tuto chvíli. Dobře, děkuji, můžete se posadit. Máte otázky k paní navrhovatelce? Ovšem, ano. Postavte se. Děkuji. Dobrý den, paní navrhovatelko. Prosím vás, když vás měl váš strýček rád, tak jak to tady proklamujete, mohla byste nám vysvětlit, proč se s vámi vůbec nestýkal? No, protože mu to tady paní odpůrkyně zakazovala. To není pravda. Jakmile se o nás dozvěděla, prostě tak zasáhla. A proč si myslíte, že to dělala? Třeba. No, protože ho chtěla mít jenom sama pro sebe, prostě využívala ho. Dobře, a jaké máte pro toto tvrzení důkazy? Já jsem strýčkovi volala. Chtěla jsem mu říct, jaká je to náhoda, že spolu s paní odpůrkyní pracujeme v jedné firmě, že mi dělá šéfovou. A on o tom ale ani nevěděl, ona mu to neřekla. Jeho manželka mu to neřekla, že
že děláme spolu. Ano. A když jsme se teda domluvili, že se sejdeme někde v restauraci nebo někde kdokoliv, prostě, že se potkáme a probereme, jak jsme žili, když jsme se neviděli. Ano. To přece jenom nějaká doba byla. Ale když jsem se mu potom snažila dovolat a chtěla jsem se s ním domluvit na schůzce, tak už mi nezavolal. Už vám nezavolal. Už mi nezavolal telefon a nezavolal zpátky. Takže věděl, že budete chtít zase jenom peníze. Ale zase jste tam byla jenom vy určitě, protože... Paní navrhovatelko, jaký můžete předložit důkaz, že se to podle vás dělo skutečně po intervenci mojí mandantky? Podívejte se. Já pracujeme ve stejné firmě. Spolu. Ano. Odpůrkyně je tam jako ředitelka. Já jsem ji dříve neznala. Ale moje kolegyně tam pracovali v té době, když už tam byla ona. A oni mi o ní všechno řekli. Co vám kolegyně řekli? No tak řekli mi, jaká to byla chudinka, když nastoupila a prostě jaká byla trapná. Když se snažila všem zalíbit a šplhala nahoru, dělala kariéru, prostě bylo jí to jedno. Jestli si to tam mezi lidma rozháženou, ne, prostě hrozný prý to bylo. No a potom, když potkala mýho strýčka a zjistila, že je prostě bohatý, tak ho normálně zblbla. Taky ženský říkali, že takovýho starého páprdu určitě si vzala kvůli penězům, že jo, taky kvůli čemu jinému, že jo, rozumíte? Ženský říkali. A to jste přišla k soudu jenom s tím ženský říkali? To nic jiného nemáte? Jakmile se s ním seznámila, tak najednou každou chvilku novou kabelku. A to drahou kabelku. Žádný takový ty aušusy. Paní navrhovatelko, a ty v uvozovkách ženský, od kterých máte ty zaručené informace, to bývaly někdejší spolupracovnice mojí mandantky? No asi dvě. Aha, asi viděli, dvě. Když tam nastoupila jako asistentka a jak šplhá nahoru. A vás nenapadlo, že v duchu zásady úspěch se neodpouští, v podstatě moji mandantce záviděli, že byla pracovitější, úspěšnější, že dá se říci přeskočila? Přeskočila. Bůh ví, co v tom bylo. Te, co jako říkali, že tam, nebo prý tam bývávala i přes noc. Takže kdo ví, co tam za ní chodil? Paní navrhovatelko, buďte velice opatrná, protože jste u soudu a tady se pracuje s fakty. A... O to vás, pane právní zástupce, požádám, pracujte pouze s fakty. Zatím jsem vyslechla nějaké informace, které jako byste paní navrhovatelce podsouval. Říkte se pouze fakty a nepohybujte se v domněnkách. Pokračujte. Když jste se mi ptal, tak jsem řekla, co vím. Víte, můj otec, když spáchal sebevraždu, tak strýček byl na pohřbu. A mě a mamince slíbil, že se o nás postará. Tak proč by to teď neudělal? No a nepostaral se. Nakonec ten dluh vyrovnal, ne? A no. To nebylo řádově v stovkách. Ale on to myslel jinak. On to myslel tak, že ten dluh zaplatí. A potom, se až vás umře, bude doživotně zkrátka starat. No ano, a proč ne? Jako, teď jsme byli jeho jediným příbuzným. Bude vám platit nějaké dotace měsíčně, abyste nemusela chodit do práce, koupí vám auto, ale koupí vám věci. Ale je to normální, že přeci příbuzný dědí po příbuzných, ne? To až vy jste se prostě na něj upnula, vy jste ho začala vysávat a co? A my nedostali nic. Paní navrhovatelko, vy si uvědomte, ano, že nepředložila jste žádný písemný doklad, respektive nějakou strýčkovou závěť, která by jakkoliv dokazovala vaše tvrzení, že vám ten majetek nějak chce odcházat. A jak vy víte, že ono tu závěť nezničila? Že ji třeba nezatajila před notářem? A jak víte, že vůbec nějaká existovala, paní navrhovatelko? Prosím vás, tohle jsou zbytečné řeči, opravdu žádný argument, žádný důkaz. Paní odpůrkyně, a to zůstává faktem, se stala právoplatnou manželkou vašeho zesnulého strýce. V dané situaci je také jeho jedinou dědičkou. Tečka. Ale strýček se musel zbláznit, když si ji vzal. To je prostě, to není normální, to manželství je neplatný. Dobře, a jaký máte důkaz ke svému tvrzení, že váš strýček se musel zbláznit, nebo že se zbláznil? Důkaz? Vy potřebujete ještě nějaký důkaz? Samozřejmě. Kdy je to do očí bijící, prosím vás, jak si mohl si o tolik let mladší manželku, mladší ženu? Já naprosto chápu, paní navrhovatelko, že se stává, že myšlení mužů někdy nebývá ženám zcela srozumitelné, avšak na druhé straně vám mohu zodpovědně říci, že mnoho mužů by vašeho strýce chápalo. Děkuji, to je opravdu všechno. Děkuji. Tak, paní právní zástupkyně navrhovatelky, vy máte otázky ke své mandantce? Ano, jistě mám. Tak, paní navrhovatelko, už tady bylo zmíněno, že proběhla určitá schůzka, že jste vyzvala paní odpůrkyni ke schůzce. Jak taková schůzka probíhala? Kde se konala? Tak mě hned
přišlo divný, že mě nepozvala domů, když jsem se s ní chtěla setkat. Mm-hmm. Protože takové věci ohledně dědictví a rodinných záležitostí se přeci neřeší na veřejnosti. Jasně, abyste si u nás doma spočítala, kolik toho chcete, nebo proč mě nechtěla, si to zapalila a odnesla, že jo? Proč mě nechtěla pozvat domů? Abych neviděla ten tvůj bohatý přepik, že jo, to je jasný. Pardon, vlastně. Ale my si netykáme. Můžete se soustředit jenom na mě, nechte se tady rozrušovat. Prosím, odpověste. Tedy nepozvala vás paní odporkyně domů, kde jste se setkali? No, setkali jsme se v kavárně, no, na veřejném místě. Prostě, můžete být rádi, že jsme se vůbec setkali. To je vychování, jako takovýhle věci se prostě projednávají doma. Jistě, rozumím, to dává smysl. Jak tedy jednání probíhalo konkrétně, o čem jste se bavili? Já jsem jí chtěla vyprávět naší smutnou rodinnou historii, ale ona mě utla, zarazila, prostě, že jí to nezajímá, že o tom ví a že nechápe, co to má společného s jejím manželstvím a vůbec ohledně s dědictvím. Tak jako já jsem řekla, jako, že jsme rodina, že jsme vlastně rodinní příslušníci a bývá zvykem, že pokud je někdo z rodinných příslušníků v nouzi, takže ostatní členové se o něj postarají, že mu pomůžou. A jak vám na to paní odporkyně reagovala? No, řekla, že se necítí být mojí rodinou, doslova. Že se necítí být mojí rodinou. Jako, já jsem byla jediná nejbližší příbuzná svého svíčka. On nikoho jiného neměl. Jistě, rozumím. A co bylo tedy dál, paní navrhovatelko? Jak jednání pokračovalo, nebo jestli se ještě setkali poté? No, já jsem jí rovnou řekla, že jestli nechce, aby jsem si myslela, že to manželství je z výpočítavosti, takže by měla být tolik soudná a měla mít pochopení a aspoň nějakou pomátku mi po něm dát, po svíčkovi, nebo když, jo, protože řekla, že per se peníze mi nedá. Mm-hmm. No, tak. A jakou jste požadovala památku? Víte co, já jsem něco konkrétního? Když jsem byla malá, já jsem hrozně ráda, jsem se koukala na takový malý, krásný obrázek. Byla to... Spíš velký obraz holandského mistra, specifikovaný. To já nevím. Že? Za několik set tisíc korun. Prosím, odpovězte. Byl to takový pěkný obrázek, byla to zasněžená zimní drahý krajina. Zamrzlá řeka, svítilo tam slunce, byla tam spousta bruslařů, dětí se psy, bylo tam spousta lidí, prostě památka, tak aspoň to. Jistě, chtěla jste mít nějakou emoční vazbu se svým strýcem, rozumím. A hodně drahou emoční vazbu, bych řekla. Tedy půjdu dále, jak tedy jednání vlastně s paní odporkyní ve výsledku dopadlo? No nijak, protože mlčela, nic mi nechtěla dát a nakonec akorát v závěru teda neopomněla dodat, že bych si asi měla hledat jiné zaměstnání. Aha. Což jako samozřejmě jsem to vzala tak jako, že pro ně bych se dá vyhazov. No samozřejmě, já se nenechám vykořisťovat, aby mě pořád někdo chtěl po mně drahý obrazy, věci, peníze, aby mě ale s tím pořád obtěžoval. Zapotřebí. Ano, já se nenechám ve firmě obtěžovat takhle. Vážená paní soudkyně, já myslím, že se dostatečně vykreslilo tady charakter paní odpůrkyně a já tímto nemám žádné další otázky. Děkuji. Dobře, děkuji. Děkuji, můžete se posadit. Jednání pokračuje v dokazování výslechem prvního svědka. Soud předvolává svědkyni Janu Pištovou Rozenou Strnadovou. Dobrý den, paní svědkyně. Paní svědkyně, v jakém vztahu jste k oběma účastnicím jednání? Tak tady paní navrhovatelku znám vlastně přes svoji kamarádku a paní odporkyně znám, vlastně byla to moje bývalá velká šéfová, paní ředitelka. Byla to vaše bývalá šéfová. Co můžete říci k projednávané věci? Tak víte, paní soudkyně, to je tak. Já si pamatuju paní ředitelku ještě v době, kdy vlastně k nám nastoupila jako obyčejná síla pracovní. Kdy to byla taková nevýrazná osůbka, měla pár triček, dvě sukně a stále to do kolečka střídala. Už tenkrát byla taková hladová, lakomá. Přesně jste to vystihla. Ani s námi na obědy nechodila. Vzala si vždycky rohlík a jogurt, někam si zalezla, tam si to snědla. Paní svědkyně, takže to, že jsem nejedla v restauraci. Paní odporkyně, jestli jste si nevšimla, hovoří soud. Nebudu vás překřikovat, jestli je to nutné, já toto jednání odročím. Tak. Paní svědkyně, mě zajímá jedna informace. Vy jste řekla, že obydvala pouze jogurt a nějakou housku nebo rohlík a to ji řadí do nějaké nedůvěryhodné kategorie, že to tedy zmiňujete? To určitě ne, to jsem nechtěla říct, ale přece jenom mám si nastínit tu situaci, že vlastně z takového nevýrazného člověka se najednou stala taková dobře, a co si, dáma. Dobře, co si myslíte, že způsobilo tu její proměnu?
No, podle mě to způsobili chlapi. Určitě to nějaká výhra v loterii nebylo, protože ona střídala dost často ve firmě Milence. Dokonce si jeden čas vlastně tam nějaký románek měla s nějakým svým vedoucím o 10 let starším pánem. A pak to nakonec skončilo tím, že jeho odvelali do Francie na nějakou stáž a ona s ním bohužel nemohla, protože pan vedoucí byl ženatý. No tak si našla jinýho páprdu. Našla si jinýho, našla si prostě zástupce ředitele a později tady stříčka. Dobře, paní svědkyně, možná jsou vaše informace, které jsme právě slyšeli, pravdivé. Můžu tvrdit také, že ne, nebudu to zjišťovat. V každém případě vůbec nechápu, jakým způsobem to souvisí s návrhem paní navrhovatelky, která namítá platnost manželství paní odpůrkyně se svým tedy již zesnulým manželem. No, souvisí to tak, že prostě ona se vždycky hnala dopředu a vždycky zatím byli muži. Ona vlastně díky mužům si zpříjemňovala život a hlavně teda kvůli jejich penězům. Že? A to, že jsem byla pilná, pracovitá, v práci jsem byla do noci, papírová. Dobře, právě byla si tam do noci a dlouho po noci a s kým, paní navrhovatelko, hovoří soud. Paní svědkyně, jaký máte vy osobně názor na to, když si tedy mladá žena vezme tak starého muže, řekněme, no, 45 let staršího? Nikdy to nedělá dobrotu, to máte různě v seriálech a tak dále. Vždycky prostě, když mladá holka toho starého pána užene. A pokud jí neumře do 3 let, tak hold po něm zdědí tuční alimenty, rozvede se s ním a má alimenty. Dobře, takže váš názor je na to absolutně jasný. Děkuji, soudu to v tuto chvíli stačí. Paní právní zástupkyně navrhovatelky, pokud vám to vaše mandantka umožní, můžete vyslýchat paní svědkyni. Prosím. Dobrá, děkuji. Paní svědkyně, jak dlouho jste byla zaměstnaná ve firmě, než do ní přišla tady paní odpůrkyně? Ve firmě jsem byla 8 let, než jsem dostala výpověď, hodinovou výpověď. 8 let, to je docela dlouhá doba. Vy jste nepracovala dobře po té, co přišla paní odpůrkyně, nebo proč jste dostala hodinovou výpověď? Pracovala jsem dobře, velice dobře, ale paní odpůrkyni se tady nelíbilo, jak jsem byla upřímná, že jsem vždycky všechno řekla na rovinu. Upřímná, a hlavně jsem pomlouvačná. A hlavně jsem vlastně řeči, které jsem jakoby o ní vedla, tak údajně nebyly pravda, ale já jsem vždycky pravdu mluvila, takže jsem věděla. Jaké řeči jste o ní vedla, řekněte konkrétně? Tak především to, že ona se zaplejtala různě s chlapama a z toho vlastně měla ty peníze a postupovala vždycky s každým mužem, postupovala. Tak tohle u mě rozhlašujete, ještě se vám měla přidat možná prémie. Pokračujte. Říká jenom pravdu. Pokračujte. To není žádná pravda. Povedu dál výslech. Prosím, paní svědkyně, soustřeďte se jen konkrétně na mě. Měla ještě nějaká jiná vaše kolegyně problémy tady s šéfovou, tady s paní odpůrkyní? Ano, měli toho, bylo jich víc, kterých se to nelíbilo, tohleto chování a ty jejich různá nařízení, jako třeba, že jsme museli chodit jenom v sukni, v šatech. No, jenomže ono se jí to paní odpůrkyně tady řekne, že? Ona přišla v podstatě z ložnice z teplého místečka rovnou do teplého auta, odsud odjela do práce a tam prostě byla v pohodě. Ale my, co jsme jezdili s Ockou? Tak jste se mohli převlíct v zaměstnání. Že 10 tašek budeme tahat kvůli, zároveň, že jo? Přece se kvůli ní tady neuženu nějaký zánět močovýho měchýře nebo vajčku dokonce. Pokračujte. Dobrá, a co ještě vaše kolegyně, včetně vás, paní odpůrkyni, vyčítali? No, především nám vadilo to taky, že ona nám zakázala nosit parfémy. Ona těžké parfémy tvrdila, že patří do nějakého vyčítěného domu. Protože jsem z toho měla migrény. Takže bohužel jsme se, nebo respektive já jsem se proti tomu odhradila a dostala jsem hodinovou výpověď. Takže jenom kvůli těmto banálním problémům jste vy dostala hodinovou výpověď? Ano, přesně tak to bylo, ano. Tak na to opravdu nemám co říct a můj výslech je u konce. Děkuji. Pane právní zástupce, máte otázky ke svědkyni? Ano, mám. Děkuji. Dobrý den, paní svědkyně. Prosím vás, vy jste dostala výpověď před rokem? Ano, přesně tak. Dobře, a paní navrhovatelka tam pracuje, pokud si dobře vzpomínám, asi posledních 7 měsíců, takže jste se tam nemohli potkat. Já jsem neřekla, že jsme se tam potkali. To nevadí. Co vás dalo dohromady? Byla to nějaká čirá náhoda, nebo někdo vás seznámil? No, v podstatě náhoda to byla, protože já tam mám ještě pořád zaměstnanou svoji kámošku, Evču, a s tou jsme se jednou takhle potkali a ona mi říká, hele, víš o tom, že tam nastoupila nějaká má tý ředitelky a já říkám, jako nevím, o koho jde. A pak jsme si vlastně rozpletli, že je to vlastně, že ona si vzala
strýčka tady navrhovatelky. Takže ta známá, jak říkáte, Evča vás seznámila, ano? Ano, přesně tak. Dobře, a z jakého důvodu vás chtěla paní navrhovatelka poznat? No víte, ono to bylo tak, přece si jako paní navrhovatelka jako nenechá vzít všechno, co tady schrábla paní ředitelka. Takže Evča jí dala číslo, ona mi zavolala, začali jsme spolu rozplejtat veškerou tu věc okolo toho. Takže jsme se prostě dostali až k tomu dědictví a... Já jsem jí vybarvila tady paní ředitelku, v jakých barvách a jak to všechno bylo. Pomluvila. No a ona si vlastně o tom paní navrhovatelka udělala svůj obrázek a začali jsme se víc do toho pouštět, aby ona z toho taky něco měla. Mm-hmm, rozumím. Takže vy jste jako dokonale, v uvozovkách dokonale informovaná osoba inspirovala teda paní navrhovatelku k tomu, aby podala žalobu s tím, že vy vlastně můžete všechno dosvědčit. No, já jsem ji sice neinspirovala, ale tak jako já nemám ráda nespravedlnost. V podstatě to nepopíráte, ano. Paní svědkyně, berte to prosím vás jako takovou nevyžádanou radu. I na pomluvy je paragraf a... můžete z toho mít velké problémy. Děkuji. Nemám další otázky. Děkuji. Tak v tuto chvíli, paní svědkyně, je váš výslech u konce. Můžete se posadit. Děkuji. Jednání pokračuje v dokazování výslechem druhého svědka. Soud předvolává svědka Antonína Rychlého. Dobrý den. Dobrý den. Den, pane svědku. Pane svědku, v jakém vztahu jste k oběma účastnícím jednání? Tady paní navrhovatelku neznám, ale... Znám velice dobře paní odpůrkyni, protože když se vdala, bydlíme spolu teda v jednom domě teď, ale když se vdala, tak se přestěhovala k nám do prvního patra ze čtvrtého, takže teď jsme sousedi. Teď jste sousedi, to znamená, že k projednávané věci můžete něco říct. Že se nestydíte takhle mluvit. Tak, paní navrhovatelko, paní odpůrkyně, postavte se. Já vás znovu upozorním na to, že vás nebudu překřikovat. Já vám v tuto chvíli opět oběma uděluji pořádkovou pokutu. 2 500 korun, 2 500 korun. Můžete se posadit, nediskutuji. Takže co můžete říci k projednávané věci? No, projednávané věci s Josefem Zabardovským, který je můj soused, vzal si tady paní odpůrkyni a můžu říct, že měli se rádi, Josef ožel, byl úplně jiný. Tak, já jsem se ptala, ne jestli tedy, jak začínal jejich vztah, ale co můžete říci k projednávané věci a to k té situaci, že paní navrhovatelka tedy podává tento návrh a namítá právoplatnost toho sňatku. No, napadla jí s tím, že po ní chce nějaké obrazy, peníze a já nevím, co napadla ještě, paní navrhovatelka, paní odpůrkyni a myslíte to také ve fyzické rovině? To určitě ne, protože když se podíváte, tak paní je velice jemná bytost a určitě by nic takového nebyla schopná udělat, protože kdyby napadl pes steklý, tak ona by ho ještě pohladila. Dobře. Pane svědku, zajímá ano. mě, jak dalece jste znal pana Zabardovského. Znal jsem ho několik let. Josef měl spoustu zájmů. Sportoval, vyznal se v internetu, hodně všechno studoval, různé věci. Prostě byl to člověk plný energie. Dobře, děkuji, pane svědku. V tuto chvíli to soudu stačí. Pane právní zástupce, máte-li otázky ke svému svědkovi, můžete začít. Děkuji za slovo. Dobrý den, pane svědku. Jak často jste vídal zesnulého manžela paní odpůrkyně? Jako souseda jsem ho skoro denně vídával a vždycky jsme prohodili pár slov. Jako... Dobře, a když jste ho vídával, prosím vás, zaznamenal jste někdy, že by váš pan soused mluvil, jak to říct, z cesty, že by předstíral, že je někým jiným? No to teda určitě ne, jako a co by jako přestíral? No třeba, já nevím, že byl král, nebo princ, nebo jiná celebrita. To si snad děláte legraci, ne? Ne, ono to tady zaznělo, no. To opravdu. Bohužel, takže ano, nic takového. Je to pravda. Nic takového jsem nepoznal, naopak. No tak Josef, vy třeba ne, ale jiný lidi. Jenom vy. Josefovi to dobře myslelo, Josef ano. byl normální člověk. No, tomu nemohlo myslet, když si vzal. Můžete to něčím, o něco opřít, tohle tvrzení? No, když jsme hovořili například a byli jsme na návštěvě, protože jsme měli společný zájem a to o fotbale, no tak schoval se normálně, jezdil, slézal kopce, jezdil na výlety, takže jako nevěřím tomu, že by měl, no ale tak
Nějaký všeobecný rozhled? No jistě, samozřejmě, no. Například, teď vám řeknu příklad, vyznal se ve jménech všech prezidentů. Výborně. Jako, kde co udělali, kde co řekli. Sečtělý to on byl. Sečtělý, mluvil se Štělem, měl přehled, opravdu přehled. Výborně, dobře. Mluvil s vámi někdy o rodině paní navrhovatelky? Ne, nikdy. Akorát vím, že snad měla někde na Slovensku vzdálené příbuzné. A že on měl, pan Zabardovský měl vzdálené příbuzné na Slovensku? Nebo paní navrhovatelka? Paní navrhovatelka. A ty občas teda jako přijeli, ty jsem znal, protože přijeli jednou za rok a přivezli si ty svoje klobásky a borovičku. Ale to mě Josef pozval. To mě vždycky pozval. Takže musel to být opravdu příjemný soused. Dobře, mně to stačí, nemám další otázky. Dobře, děkuji, paní právní zástupkyně. Vy máte otázky k panu Světkovi? Ano, jistě mám. Dobrý den. Dobrý den. Pane Světku, je vám známo, proč váš blízký přítel Josef Zabardovský tak náhle zemřel? Stěžoval se na něco? No, Josef byl zdravý. Josef byl zdravý. Já nevím, že byl nemocný, že by si stěžoval. A není... Měl srdeční vadu, ale o které nevěděl. Ano, děkuji. Neutahala ho náhodou tady paní odpůrkyně s svým elánem, svým mládím? To si nemyslím. To si nemyslím, protože podle mě Josef ožil. Jo, protože pokud vím, tak po boku tak krásné, hezké bytosti. Dobrá, jako... pojďme k věci. A vy si dejte pozor, abyste nedopadli jako můj stýček, jo? Já narážím na to, pane Světku, jestli náhodou si nemyslíte, že tady po boku paní odpůrkyně, jak jsem již řekla, měl větší fyzickou vlastně náročnost, požadovala po něm určité aktivity, které dřív nemusel vykonávat a že vlastně jeho staré srdíčko to nevydrželo. No tak to si nemyslím. To není možné. Se mu vozila autem přeci, že jo, no, aby nemusel čekat na taxi. Tak nevypadal na to, opravdu to nevypadal. Naopak, myslím si, že když byl jednou teda nemocný domněle, tak to bylo od toho, že u nás v baráku nešlo topení v zimě celý týden, takže byl nachlazen, ale toho tady Juditka ošetřovala, léčila ho medem a zázvorem a pak byl fit. Dobrá, já se zeptám tady na chování paní odpůrkyně k jejímu zesnulému muži. Vy jste byl někdy svědkem toho chování? Byl jsem svědkem, protože jsem často se Josefem díval u nich na fotbal, když mě pozval, no a tam byla velice pozorná, dávala nám třeba v občerstvení chlebíčky, pivo. Starala jsem se o ně. Kroužila si jako sůl okolo někdo. Ano, já se o ně starala, vy chcete akorát peníze. Ale neobtěžovala. Klid. Ano. Právní zástupci, připomeňte svým mandantkám, jak se u soudu chovat, jinak toto jednání odročím. Kromě otázky a odpovědi nechci slyšet již v této jednací síni ani slovo. Pokračujte. Paní soudkyně, já už nemám další otázky, to mě prozatím stačí, děkuji. Dobře, děkuji, v tuto chvíli je váš výslech. U konce můžete se posadit. Právní zástupci, máte nějaké další návrhy na doplnění dokazování z vaší strany? Nemám. A z vaší strany? Ne. Děkuji. Soud prohlašuje dokazování tedy za ukončené. Soud má již dostatek důkazů k tomu, aby rozhodl. Přítomní, povstaňte. A vyslechněte rozsudek jménem České republiky. Ve věci navrhovatelky Anny Zabardovské proti odpůrkyni Juditě Zabardovské rozené Kučerové o prohlášení neplatnosti manželství podle paragrafu 677 a paragrafu 680 zákona číslo 89/2013 soud rozhodl následovně. Strýc navrhovatelky Anny Zabardovské ještě před podáním návrhu zemřel. Ze svědeckých výpovědí nevyplývá, že by byl nesvéprávný. Navrhovatelka nedoložila ani zprávu lékaře toto potvrzující a strýc navrhovatelky Josef Zabardovský již není schopen v důsledku svého úmrtí bránit svá základní práva a svobody jako účastník řízení. Dle ustanovení paragrafu 376 zákona číslo 292/2013 sbírky ztratí-li účastník po zahájení řízení způsobilost být účastníkem, soud řízení zastaví. Nikdo z účastníků řízení nemá nárok na náhradu nákladů. Soud skončil. Můžete odejít.
Drsné setkání s nenávistí navrhovatelky v soudní síni skončilo. Rozhodně to ale neznamená, že skončila i její nenávist. Paní Judita pro klid své duše nakonec vydala ani obraz, který chtěla. Věděla, že jde o velmi drahé dílo holandského mistra a správně tušila, že ho Anna prodá. Co udělala s utrženými penězi, to už Judita neskoumala. S Anou se dohodla, že z firmy odejde a tím jejich vztah skončil. Po Josefovi se jí upřímně stýskalo, ale nakonec v ní zvítězil mládí a našla si stejně starého partnera. Ten ovšem nechtěl bydlet ve starém bytě uprostřed města a odvezl si Juditu pár kilometrů na jih do domku s velkou zahradou. Doufejme, že se jim i jejich očekávaným dvojčatům bude dobře dařit.